Nyní je prostor pro vaše otázky. Prosím, Jan Němec Aktuálně, poprosím na mikrofon, kolega vám ho podá. Němec Aktuálně CZ, dobrý den. Chtěl jsem se zeptat, jak to teď bude probíhat prakticky. Jinými slovy, přednesete to na K9 nebo na zvláštním jednání s premiérem, nebo jak to bude probíhat? Děkuji. Tak prakticky to nemůže probíhat jinak, než tak, jak je zaprvé dohodnuto a tak, jak uložila vláda. Dnes je 31.8. A dnes já do večera, byť jsme na to měli historicky krátký čas, já si nepamatuji takto krátký čas na zpracování rozpočtu, tak já ten zákon dodržím a dnes do večera vládní návrh zákona o státním rozpočtu do Strakovy akademie doručím. Všechny ostatní nezbytné změny rozpočtové legislativy, ať už o něch 10 kousků, včetně zákoníku práce, které vláda uložila panu místopředsedovi Drábkovi, současně i ty změny, které uložila mě, například daň z příjmu nebo změna metodiky, budou dnes odeslány do legislativního procesu také. Protože jinak by nemohli platit k 1.1.2011 a kdyby neplatili k 1.1.2011, tak by rozpočet, který k témuž datu je odesílán do vlády, se neopíral o legislativu, která by od nového roku platila a tím pádem by nebyl dodržen jak legislativní a rozpočtový proces, tak ani koaliční dohody. My nemůžeme činit nic jiného, než to, na čem jsme se koaličně shodli a to, co nám v jednotlivých lhůtách ukládá zákon a to, co nám také ukládá závazek v koaliční dohodě. Nečinili jsme, nečiníme a nebudeme činit nic jiného, přestože jsme někdy překvapeni tím či oním výrokem. Myslíme si, že je to jediná možnost. Děkuju. Doplňující. To vlastně je otázka jiná trošku. Není to legislativa, která se musí předložit do dneška. Děkuji. To je to samé. Prosím pěkně, v koaliční dohodě je přesně řečeno, že koordinací zahraniční politiky, a je to i v programovém prohlášení vlády, že koordinační rolí v zahraniční politice v Evropské unii bude pověřen předseda vlády a tato skutečnost bude upravena kompetenčním zákonem, protože kompetence členů vlády vyčleňuje kompetenční zákon. Teď jsou tam některé kompetence, které přísluší k ministerstvu zahraničí, je samozřejmě věcí diskuze a úpravy kompetenčního zákona, aby jimi byl pověřen předseda vlády. Ale musí se jednat o to, co je skutečně dohodnuto. To znamená, musí to být návrh kompetenčního zákona, nikoliv jednacího řádu vlády. Předložen byl asi před 3 nebo 4 týdny návrh novely jednacího řádu vlády, což je instrument, na kterém jsme se naprosto nedohodli. Dohodli jsme se na instrumentu novely kompetenčního zákona. A rovněž se hovořilo o pravomocích ministra zahraničí a předsedy vlády. Rozhodně se nehovořilo o kompetencích někoho třetího, ať už se bude jmenovat jakkoliv, který navíc členem vlády není a nebude. Už jenom z úcty k premiérovi nemůžeme připustit, aby jeho kompetence vykonával nevolený úředník. Prostě o přesunech kompetencích může být řeč pouze mezi ministrem zahraničí a předsedou vlády. Jakýkoliv pan předseda vlády má samozřejmě právo na svůj odborný útvar, ale kdokoliv z toho odborného útvoru nemůže mít žádné výkonné kompetence vůči vládě, proto je taky zcela zbytečné, aby ho vláda jmenovala. Pan předseda vlády má zajisté plné právo si toho člověka jmenovat sám, ať už se bude jmenovat jakkoliv. Snad jenom krátce bych chtěl k tomu dodat. Samozřejmě to je taky vlastní úkol předsedy vlády, v českém ústavním systému, který na rozdíl od, řekněme, kancléřského systému německého neurčuje směr politiky. To je kancléř. Předseda vlády, předseda
Radě ministrů a tu jeho úkol je samozřejmě tyto stanoviska koordinovat, aby z toho vzešla jednotná politika vlády. To neznamená, že provádění té politiky, ať je to ministerstvo zemědělství, nebo jestli se to týká oblast zahraniční politiky, je svěřená jemu. Provádění je jednotlivým ministrům, tedy když se to týká zahraniční evropské politiky, tak je to svěřeno ministru zahraničí, prozatím ještě evropské státy nejsou vnitrozemí, jsou to odlišné státy, tak jako je provádění zdravotnické politiky svěřeno ministerstvu zdravotnictví či zemědělské politiky ministru zemědělství. Tedy pojemně interpretace, už se někdy slyšel, díky v té koaliční smlouvě se mluví, že bude koordinovat evropskou politiku. Ano, samozřejmě koordinovat, ano, ale ne ji provádět, prosím. Jo? To je na svěřeno v kompetenci ministra zahraničí. Děkuji. Děkuji, Petr Vašek, hospodářské. Petr Vašek, hospodářské, měl dotaz na pana místopředsedu Kalouska. Vy jste dneska podepsal státní rozpočet, nebo dneska má být doručený do Strakové akademie. Zajímalo by mě, jestli ta čísla, která byla dříve zveřejněná, platí se ta makročísla z toho rozpočtu, jestli byste mohl trošku představit úplně stručně. A potom druhá otázka, jak moc se podle vás budou ta čísla ještě měnit, jakou diskuzi očekáváte. Teď bude ten rozpočet několik týdnů na vládě velmi živě pravděpodobně diskutován. Děkuju moc. Já promiňte, protože ho podepíšu v odpoledních hodinách, ať ještě zkontroluji to, co jsem ráno zadal. A přijde mi nevkusné zveřejňovat jednotlivé parametry dříve, než ho odevzdám na vládu. Takže dovolím si jenom zopakovat, že je samozřejmě dodržen deficit 135 miliard korun, není překročen oproti limitům, které schvalovala vláda 11. srpna, je rozpočtována položka 4 miliardy korun na povodňové škody a na straně příjmů se upravuje výběr daně z fyzických osob o onu navrhovanou slevu na dani, který je u novely zákona o daně z příjmů ona stovka měsíčně. Dochází tam ještě k úpravám příjmů jednotlivých kapitol a dochází k zpřesnění odhadu příjmů k 31. srpnu, protože jsme pracovali s odhadem příjmů z června letošního roku při těch limitech, takže z tohohle hlediska jsou tam malé korekce, ale opravdu nejsou veliké. Ta zásadní číslo, to saldo těch 135 miliard je zachováno. Možná je ještě důležitá informace, že se podařilo vyřešit otázka kofinancování programu rozvoje venkova, což byl významný problém v rámci diskuzí o celém rozpočtu, protože je možnost příští rok čerpat 10 až 12 miliard korun z programu Evropské unie na kofinancování rozvoje venkova, ale samozřejmě to vytvořilo poměrně výraznější než předpokládané zdroje, ty jsme museli nějak řešit s panem ministrem zemědělství. A jsem velmi rád, že jediná položka, která se v tom návrhu nemění, jediná kapitola, která neklesá, jsou výdaje na vědu a výzkum. To je asi vše, co k tomu teď mohu říct, dříve než to budu odesílat z ministerstva do vlády. Pardon. Je běžnou praxí, že vláda projednává návrh rozpočtu a s ním související střednědobé rámce, to je další dokument, který budu odesílat za několik dní, je běžnou praxí, že vláda se tím zabývá dvakrát a mezi těmi dvěma zasedání vlády ještě zasedá speciální tripartita k rozpočtu, která tradičně bývá na ministerstvu financí. Tuhle praxi vláda dodrží zcela jistě v letošním roce. Mám důvod se domnívat, byť to samozřejmě rozhodne pan premiér, ale mám důvod se domnívat, že vláda se tím bude zabývat 8. a 22. září návrhem rozpočtu a mezi tím také proběhne tripartita a možná celá řada dalších jednání. Děkuji, poprosím poslední dva dotazy. Já jsem ten dnes týden, já
jsem se chtěla zeptat na solární energii, jestli vaše strana nebo přímo pan ministr Kalousek navrhne nějaký způsob, jak zamezit tomu zvýšení cen energii od 1. ledna v souvislosti tedy s tím. Nabízí se například způsob podobný stavebního spoření, nebo že to něčím takovém? Velmi prosím o pochopení, že tisková konference je jenom na dané téma. A tady jsme zabrousili trochu dále. Já tedy odpovím jenom velmi obecně, že poprvé se tím bude porada ekonomických ministrů zabývat ve středu, kde si navzájem jednotliví ekonomičtí ministři sdělí svá stanoviska. A já bych velmi nerad respektoval praxi, že se koaliční jednání zahajuje na tiskové konferenci. Takže já bych to nejprve rád řekl svým koaličním partnerům. Děkuji. Děkuji a poprosím poslední dotaz. Krvá noviny, já bych se trošičku radila k tomu zákonníku práce. Vy jste říkal, že ten termín, aby začal platit od ledna, je pro vás zásadní. Nicméně na rozdíl od těch jiných novel, toho, těch dalších deseti, které pan ministr předkládal, tam ta vazba na ten rozpočet není tak úplně zřejmá, kromě té jedné věci teda. Tak jestli byste to trošičku mohl objasnit. A jestli teda předložíte tu novelu zákonníku práce, tak jak pan ministr připravil, nebo naopak. Krok. Kromě dvou věcí, jednak je to parametrická úprava vyplácení nemocenské a druhá věc je změna v odměňování zaměstnanců veřejné správy. Tyto úpravy přímo vážou na rozpočet, na státní rozpočet 2011, takže ty jsou nezbytnou součástí toho návrhu. Jinak tak, jak už řekl první místopředseda Kalousek, tak podle usnesení vlády já budu podepisovat ty návrhy všech deseti novel v souladu s usnesením vlády dnes odpoledne, tedy předpokládám, že budou v každém případě obsahovat všechny potřebné návrhy, které jsou nezbytné pro dodržení toho, co jsme vyjednali v rámci jednání s jednotlivých rezortů s ministerstvem financí, ty potřebné změny, které jsou nutné pro naplnění rozpočtu 2011. No, děkuju, my vám děkujeme, že jste si udělali na nás čas, že jste přišli na naši tiskovou konferenci. Jak jsem již říkal, text usnesení vám rozdáme a za chvíli ho naleznete i na našich webových stránkách. Ještě jednou děkujeme, na shledanou.